Dobrý den, vážení přátelé naší kulinářské akademie. Jedním z těch nejpopulárnějších salátů, které známe, možná vedle Cezar salátu, je řecký salát. No a je mi vlastně s podivem, že jsme si doteďka neukázali, jak se připravuje zálivka na řecký salát. Proto se do toho pustíme dnes. Co na to potřebujeme? Je to velice jednoduché. Já použiju sklenici. Vyberte si nějakou uzavíratelnou sklenici, třeba od kompotu nebo od marmelády, ale aby byla dostatečně veliká, aby se tam ta zálivka vešla. Dáme olivový olej, citronovou šťávu, červený vinný ocet, sůl a pepř, sušené oregano, použiju čerstvý kopr, čerstvou petržel. Někdy se používají pouze sušené bylinky a někdy samozřejmě naopak můžete zase použít pouze čerstvé. Záleží na tom, jaká je sezóna a jaké bylinky máte k dispozici. Česnek nasekaný. Sklenici uzavřu a všechno dobře promíchám. Trošku si připadám jako barman. Je to velice efektivní metoda a tady tu skleničkovou metodu nemusíte používat pouze na dressing na řecký salát, ale i na ostatní dressingy na olejové bázi. Já už tady mám připraven ten salát jako takový, je to samozřejmě paprika, rajčata, okurky, červená cibule. Často se do toho řeckého salátu přidává například i cizrna nebo třeba vařený bulgur. To už jsou takové sytější varianty. Já tady ten salát samozřejmě ještě dokončím feta sýrem. Toho v řeckém salátu není nikdy dost. A takto připraven salát společně s tím sýrem přelijeme naším dressingem. Podívejte se, jak se nám ten dressing krásně spojil. Voilà. A můžeme servírovat. Já vám děkuji za pozornost. Řecký salát určitě vyzkoušejte, je jednoduše skvělý. Kaliméra. Kuchyně Lidlu není jenom o tom, co uvařit. V Kulinářské akademii vás naučíme i jak to uvařit. To vše najdete na našem YouTube kanálu.